letošní zahradní sezónu nastartujte s pořádnou porcí inspirace zdarma. Zvu vás na online Kongres přírodních zahrad 2023. Čeká vás týden až po strop nabitý zahradními tématy. Najdete tu například, jak pěstovat jedlý kaštan. Exotické rostliny v české přírodní zahradě. Jak na přirozené včelaření. Jak přilákat živáčky do své zahrady. Jak vytvořit jedlý les. Okrasné záhony, u kterých se neudřete. Jak správně založit vysoký záhon. Jak zasadit a opečovat mladé stromky. Jak zpracovat úrodu pro plnou spíšku. Jak zvýšit svou soběstačnost. A taky jak na domácí pěstování hub. Jak se žije s drobným zvířectvem. Jak kombinovat smíšené kultury v záhonu. Uvidíte rajčata všech barev a tvarů. Ukážeme si důležité hmyzí pomocníky. A dáme si semenaření s Markem Kvapilem spermasemínek. Budeme hledat divokou stravu. Povídat si o čmelácích a lidech. Uvidíte, co všechno se dá kvasit. A další témata pro větší potravinovou soběstačnost. Přihlaste se do kongresu, je pro vás celý zdarma a je celý online. Klikněte na odkaz u videa, zanechte mi e-mail a já vám na něj pošlu vstupenku. Pak jděte do mailu a potvrďte, že jste to vy, kdo se hlásí. Bez toho potvrzení vám vstupenku nesmím poslat. Jakmile mail potvrdíte, vaše vstupenka na třetí ročník Kongresu přírodních zahrad je platná a já se budu těšit na společný zahradními tématy nabitý týden. Čeká vás 25 témat a nádherná vlna energie stejně naladěných lidí. Takže se přihlaste na Kongres přírodních zahrad 2023 a opravdu nezapomeňte potvrdit tu vstupenku, ať vám to neuteče. Těšíme se uvnitř.